ve filmu hraju Větu. Větu, takovou servírku, řečeno současným jazykem, takovou holku z hospody s krčmy. Je to holka, která se málo čeho bojí, má ráda svůj život, je taková prověřená už životem. Jestli něco opravdu nechce být, tak je to být princeznou, takže myslím, že to o ní hodně vypovídá. A je to taková holka, která se nebojí říct svůj názor, upřímná, co na srdci, to na jazyku. Já si i pravda, že to je moje v pohádce moje první taková normální holka. Já jsem většinou zvyklá na nějaký spodničky, velký, zlato, stříbro, protože jsem většinou hrála princezny a teď už i královnu. Takže to je moje první holka v bavlně a to si teda dost užívám. Že to je takový, že se tom dobře jako hejbe a je v tom vlastně člověku dobře. Aha, to určitě ne. Jako musím říct teda, že ty korbele, které mi naplnily tím pivem, jakože k mojí konstituci, jakože jsem měla co dělat, jo? Že jsem trošku víc hrála, že jsem v pohodě, než jsem byla. Že bych to asi úplně nedala. Jako respekt, velký respekt všem, kdo obsluhují v hospodách a ještě takovýhle týpky, který tam máme my v té naší krčmě. No, pro Bětu je to exot. Je to prostě něco, co v životě nezažila, protože je opravdu prostě v té 75. cenový hospodě, kde vídá opravdu prostě polonahý, smradlavý chlapy a najednou tam přijde někdo, kdo jí políbí ruku, tak má pocit, že to je nějaký mimozemšťan, že to je ufon. Ale to se jí líbí, protože má v sobě nějakou vznešenost a to jí baví. Je to něco, s čím se normálně nesetkala. A mně jako Veronice se na princovi Ludvíkovi líbí to, že udělá obrovskou cestu, ujde od toho mamánka až k tomu samostatnému chlapovi, což si myslím, že je opravdu krásný vzor pro spoustu mužů, ale i žen v opačném gardu. Mě strašně baví mě ten jeho klid, baví mě ta jeho jemnost, jakou v sobě má, zároveň pevnost těch rozhodnutí. Je to fakt krásný pozorovat při té práci. Já jsem taková ustýchavá, že vím, že má spoustu právě myšlenek, tak za ním tak jako moc nechodím, ale baví mě pozorovat, jak to všechno zvládá. Mně se fakt moc líbí ten scénář. Přijde mi, že nabízí strašně moc zajímavých témat, jako třeba jeden z úkolů je prostě setkání s paní smrtí a myslím si, že to je nějaký téma, který teď hodně rezonuje i ve společnosti a tak v nás všech a že je dobře, že se objeví v pohádce, protože si myslím taky lesby děti tu smrt vnímají ještě úplně jinak než my dospělí, my se v tom pak taky tak nějak zamotáme. Je pro mě výjimečný určitě setkání i s panem malířem a s jeho ženou Olinkou, protože ty obrazy, které oni vytváří, mi přijdou úplně geniální. Teda z těch pár záběrů, na co se dívám, nevidím všechno, ale myslím si, že to bude opravdu výjimečná taková atypická česká pohádka. Já si myslím, že princ Mamánek rozhodně stojí za to, protože uvidíte něco, co jste v pohádkách podobně ještě nikdy neviděli. Je to dost odvážná pohádka ve smyslu těch témat právě, který nabízí. Určitě se zasmějete. Až uvidíte naše čarodějnice, tak si možná i učurnete smíchy. Nám se to stalo možná trošku. A je to prostě taková hluboká pohádka. No. Myslím si, že má i takovej filozofický rozměr, což já třeba mám osobně moc ráda.